Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady první díl takové krátké série o poměru. Je to určené pro 7. třídu do matematiky, tahle videjka. Tak pojďme na tento úkol. Upravte poměry na základní tvar. Tady máme 4 takové ukázky poměrů, jak mohou vypadat poměry. Je tam vždycky takový to znamínko jakoby dělení. My to čteme jako že ku 18, ku 24, ku 42. A co to znamená na základní tvar? Poměry se chovají podobně jako zlomky, takže je možné všechny členy, tady jsou třeba 3 členy poměru, tady jsou jenom 2 členy, všechny členy poměru je možné násobit stejným číslem nebo dělit stejným číslem. To znamená rozšiřovat poměr anebo krátit poměr. Takže když se podíváme na tady ta čísla, klidně si video stopněte a vyzkoušejte si, jestli tomu úkolu rozumíte a dosáhnete správných výsledků. Jinak teda pojďme na to, když se podíváme na ta čísla, tak určitě půjdou něčím společně vydělit, mají nějakého společného dělitele, minimálně třeba dvojku, protože to jsou čísla sudá, anebo si možná rovnou všimneme, že jsou to čísla z násobilky 6. To znamená, že my můžeme celý ten poměr vykrátit, čili vydělit 6. 6 vydělíme 1, 2, 3, všechny členy. Takže 18 děleno 6 to budou 3 ku 24 děleno 6 4 ku 42 děleno 6 je 7. A když se teďka podíváte na ta nová čísla 3 ku 4 ku 7, tak už to dál krátit nepůjde, protože dokonce 2 z nich jsou prvočísla. Trojka, sedmička nemají žádného společného dělitele kromě jedničky. Jedničkou to nemá cenu dělit nebo krátit. Takže tohle potom je výsledek, že tento poměr původní je upravený na základní tvar do podoby 3 ku 4 ku 7. Pojďme tady vedle. Co nám na tomhle poměru určitě vadí, to jsou ta desetinná čísla. Jak se ve zlomcích zbavíme desetinných čísel? No, vynásobíme oba členy, že jo? U zlomků čitatel i jmenovatel by to byl. Vynásobíme tak, aby nám ta desetinná čárka se posunula na celé číslo, byl tam celé číslo. Takže tady vidíme, že potřebujeme posunout čárku o 2 místa, takže to celé násobíme 100, neboli každý člen násobíme 100 a rozšíříme takzvaně ten poměr 100. Čili tady potom krát 100 bude 4 ku a tady krát 100 jedno místo 8 a ještě 0, čili ku 280. Tak doufám, že umíme násobit 100. No a teď se na to ještě podíváme a samozřejmě vidíme, že tady to bude vydělit 4 a tady taky 4. Takže my ten celý poměr ještě krátíme, čili dělíme oba členy 4. Jinak tady ty úpravy si tam třeba zapisovat ani nemusíte, když to děláte z paměti. No a 4 děleno 4 je 1 a 280 děleno 4 je 70. Takže celý ten poměr, který tady vypadal tak nepřehledně, 0,04 ku 2,8, je vlastně 1 ku 70. Je to jeden díl ku 70 dílům. Tak, jdeme dál. Tady máme poměr vyjádřený zlomky. A zase nelíbí se nám tam ty jednotlivé zlomky. No, jak se odstraní zlomek? No, tím, že ho vynásobíme společným jmenovatelem. Takže zkusíme se podívat, trojka, pětka, šestka, co bude společný násobek. Tak trojka, ta už je schovaná v 6, taky nemusíme řešit tu trojku. No a pětka se 6 mají společný násobek 30, čili celý tento poměr násobíme krát 30. Já to tam takhle ještě dopíšu, že teda vlastně tady to násobíme 30, tady 30x a tady 30x. Násobí se to vždycky u toho zlomku, samozřejmě nahoře v tom čitateli. Tak co tady potom dostaneme? 30 a proti tomu děleno 3 je vlastně 10. A tady je jenom jednička, tak to bude 10. Tak tady máme výsledek jakoby 10. 30 děleno 5 je 6, ale máme tam 2 díly. To znamená 6x 2 ještě bude 12. 30 děleno 6 je 5 krát 1 je pořád 5. Čísla 10, 12, 5 už dohromady nevykrátíme. Třeba 10 s 12 by šly, 10 s 5 by šly, ale dohromady to už nepůjde ničím krátit, takže tohle máme konečný tvar. No a poslední úkol je vlastně skoro to samé, co tady, protože my si tuhle tu dvojku můžeme představit jako zlomek
2/1, dvě jedniny. A pak odstraňujeme vlastně pětiny a sedminy, čili společný násobek pětky sedmičky je 35. Takže my bychom potom tady ten poměr rozšířili 35. Co to znamená zase? Že vynásobíme 35krát první člen poměru, 35krát druhý člen a 35krát třetí člen. No a zbyde nám tam co? Tady se nám krátí. 35 děleno 5 je 7, ale krát 3 díly, to znamená, tady bude 21. Tady je 35 děleno 1 je pořád 35, takže 35 krát 2 je vlastně 70. A tady bude 35 děleno 7, to je 5 krát ale 4, to znamená 20. No a krátit to už nepůjde, protože všechna ta tři čísla jako nemají žádného společného dělitele. Takže to máme výsledek. Tak jsme na konci videa. Mějte se moc pěkně, ať se vám daří a ještě si tady v té sérii uděláme další úkoly. Zatím nashledanou.